Takže, ačkoliv to tak venku nevypadá, je tam fakt šílené horko, léto je skoro u konce. Já jsem se rozhodla, že dneska v tomhletom storytimeu se s vámi podělím o něco, z čeho jsem si jak já, tak vy byste si měli vzít ponaučení. Teď zním jak nějaká mamka, co vykládá o svých zážitcích z léta, kdysi v 98. No, to je ještě moc brzo, v 89. Vzala jsem si tu sebou svůj list, protože jsem si uvědomila, že celé léto to nebyl, přitom to je ten nejvíc letní věc, takže bych ho sem někam takhle jako položila, nebo radši ne. Každopádně, jak jste poznali podle názvu tohohle videa, dnešní video bude další story time. Yes. Asi jste zvykli, že moje story time jsou většinou o nějakých chlapcích, kteří mi zlomili srdíčko, ale dneska tomu tak nebude. Dneska jsem se s váma chtěla podělit o takovou historku, o mojí první takzvané house party. Takhle už na začátek říkám, že pokud čekáte nějaké veliké jako vyvrcholení, něco, co jako fakt dramatického se stalo, tak to asi úplně nebude, ale spíš se vám chtěla popovídat, jak celý ten večer jako probíhal, jak jsem se ponaučila, že house už nikdy dělat nebudu, takže se na to můžeme přesunout. A taky jsem zjistila, že v Praze, nebo celkově v Čechách, říkají house privát. Což je pro mě hrozně divný, protože my když děláme takzvanou house party, takzvaný domácí mejdan, tak tomu říkáme houska. S tím, že to píšeme jako houska, protože house se píše jako house, že jo. A já jsem to napsala jednomu mému kamarádovi a ten úplně, what, co je sakra houska? A já úplně, aha, vy tomu vlastně říkáte privát. A přijde mi mega vtipný, že v Čechách říkají housce privát. Takže jdu do komentářů, mi napište, co říkáte vy, jestli z Moravy říkáte houska, nebo jestli jste divní lidi z Moravy říkáte privát. Zkrátka mi napište, jak říkáte vy doma, takzvané house party. Ještě jedna věc, než začne story time, tak jsem chtěla říct to, že jsem teďka měla antibiotika. Takže jsem ty videa netočila, každopádně už jsem zpátky plná energie a jdem na to. Už tak minulý rok jsme začali chodit jakoby ke kamarádovi s tím, že jsme se tam vždycky pustili prostě mamiu, sežrali jsme strašně moc popcornu a to byly takzvané naše housky. Pamatuju si, že na první takové housce, nebo prostě na oslavě narozenin kamaráda, mi podali jakoby cider. Má to 4,5% alkoholu. A pamatuju si, že oni mi to jako na té housce podali. A já jsem tak jako chytla do ruky a říkám, to je alkohol. A oni, no tak se napí. A já úplně, Ježíši Maria, ne, nebudu prostě pít alkohol, víte co, já jsem prostě si v té době ještě myslela, to bylo minulý rok, jsem si myslela, že prostě do konce života nebudu pít alkohol, že prostě ne. Do takové fáze já se nikdy nedostanu, prostě nebudu alkoholik. Každopádně, vzala jsem si ten cider a já jak jsem nikdy předtím nic nepila, já jsem si tomu strašně bránila, prostě ne, kouření je špatná věc, nikdy nepůjdu ani na dýmku do čajovny, prostě nic, tak jsem si tomu tak bránila, že já jsem se z toho jednoho cideru dokázala, že opít. Já jsem dojela domů, mezi dveřma, totálně vysmata, říkala ahoj! A mamka úplně, Denisa, ty si opila? A já úplně, Denisa! Já jsem byla tak strašně vysmata, no teďka to nechápu, jak jsem se mohla opít, že z jednoho sajdru. Z jednoho sajdru, to je jediná věc, kterou jsem se ten večer vypila. A já jsem z toho byla prostě opila. Všichni se mi totálně vysmáli, do teďka si ze mě kamarádi ladí prdel z toho, že já se opiju z jednoho sajdru. Rozhodně vás nechci podporovat v alkoholismu, nechci, abyste brali návykové látky. Omamné látky, nechci, aby se nějak sami sobě škodili, protože to prostě není dobré, ale buďme k sobě upřímní, kdo čas od času se něčeho nenapije, nebo něco neskusí, myslím si, že tady tohleto je fáze, kterou si každý z nás projde a upřímně, ano, je to tak, takže to je to, co jsem chtěla říct, taky nepodporuji, když děcka každý den jsou někde zlití, někde se valí v příkopě, neví, co dělají, a dávají, že piko někde za obchodem, taky to nepodporuju, ale buďme prostě upřímní. Každopádně, ještě do teďka se ze mě kamarádi dělají srandu, že já se opiju z jednoho sajdru. Když už se nějaká jako vysmátá a je to jenom protože mám dobrou náladu, tak všichni, ty jsi měla jako sajdr nebo co? To byl takový moje jakože první zkušenost, že s alkoholem a od té doby jsem nic nepila, fakt jsem nic neměla, dokud nepřišlo tohleto léto a nešli jsme že na první takovou jako party. O tom tu vykládat nechci, zkrátka já jsem si vždycky prostě myslela, jak na party nikdy chodit nebudu, jak to vůbec nemám zapotřebí, jak radši sedím doma, ale já jsem hrozně živý člověk, já jsem strašně extrovert a zjistila jsem, že tady tyhle ty akcičky
mě prostě děsně baví. A ne jako, že jdu mezi 400 tisíc opilých lidí a chci se tam nejvíc ožrat. To vůbec, ale mě prostě strašně baví něco dělat, trávit se svýma kamarádama, s dalšíma lidma někoho poznat, prostě užívat si tu hudbu, i když jsou to písničky, které letěly minulý rok a More Than You Know tam hrajou pětkrát za večer, ale i tak mě prostě tohleto strašně baví. A přesně proto jsem si řekla, že bych jednou chtěla udělat takzvanou house party, aka housku. Takže jsem si řekla, že naši přece určitě pojedou na dovolenou, já něco takového uspořádám. A totálně jsem se na to těšila. Naši mi řekli, že jedou prostě na dovolenou, asi na 4 dny někam prostě pryč. A já jsem si říkala, oh, kašlu na to, nebudu dělat žádnou housku, je to úplně zbytečné. Ale potom jsem seděla zkrátka s kamarádama venku a dostala jsem prostě nápad, že je z děcka. Já vás všecky zvu na housku. Bylo nás tam asi kolik? 7-8, s tím, že jsem si říkala, že tu housku udělám vyloženě pro tady ten malý okruh. Takže jsem je všechny pozvala, udělali jsme si skupinu, řekli jsme si, že jo, tady tihleti lidi budou na té housce, ale pak si říkám, že come on, fakt tam chci být jenom 8 lidí, to se tam bude muset mega nudit. A kluci mi říkali, pozvi nějaké holky, holky mi říkali, pozvi nějaké kluky. Tak jsem si říkala, jako jo, mohla bych tam přizvat jako trošku víc lidí. Takže jsem dala na stories, na svůj jakoby vedlejší takový private účet, který je fakt, že pro mé kamarády, takže nemusíte se ani snažit ho hledat. Dala jsem tam jakoby příspěvek, že dělám housku, kdo chce, ať přijde. Řekla jsem si, yes, tohle je ten nejjednodušší nápad, jak to prostě udělat. Kdo chce, tak prostě mi napíše, domluvíme se a dojde. A nebude se někdo cítit jakoby vynechaný, že já jsem mu konkrétně napsala. Takže mi nějak jakoby tak psali lidi s tím, že já přijdu, já vezmu tady tohle, říkám si, yes, klidně dojděte prostě. Pak už jsem začala pozývat lidi, že s kterýma jsem se třeba nikdy neviděla, nebo které potkám v autobuse, ani se neřeknem, že ahoj, ale říkala jsem si, dobrý nápad, můžeme se třeba seznámit. Dokonce i Savča, která bydlí, že milion kilometrů daleko, dojela na moji housku kvůli téhle housce. Kvůli mojí housce. Jenže já jsem ten týden měla domluvený, že budu spát u babičky. Já si myslím, že všem to bylo úplně že jasné, že naši odjedou na dovolenou a já první co tak s někoho pozvu prostě dom. Myslím si, že spíš všichni očekávali, že si tam pozvu nějakého nabíječe, ale nevím, kde bych ho vzala, takže to se hold nekonalo, ale byla ta houska. Já jsem jako jela spát k té babičce s tím, že hnedka první den, jak jsem tam dojela, tak hned ten večer jsem ještě měla jet dom a udělat tam tu housku. Hned prostě ten první den. A já jsem to zkrátka nechtěla říct jako babičce ani nikomu, jako jedu domů dělat housku, protože mi bylo jasné, že by to zavolali rodičům, že bych měla problém a prostě jsem se toho strašně bála. Takže jsem si vymyslela úplně 100 milionů komplikovaných plánů, na které se stejně přišlo. A už když jsem jela domů jakoby od té babičky, tak už mi volal, že streets a všichni začali zjišťovat, že kde já jsem a kam jsem jela a už se začalo volat mým rodičům a říkám si, ups. To je celkem v prdeli, protože už mám pozvaných asi 45 lidí do mého bytu, do našeho bytu, jakoby rodinného. A teď tím všem jako nemůžu říct, že jako ono si vlastně nic nekoná, jako jeďte dom. Takže prostě jsem to nějak musela vyřešit. Nakonec jsem prostě obvolala babičku, vymyslela jsem si komplexní plán o tom, že kvůli mně jede jakoby kamarádka zdaleka a že si to popletla a že u nás bude i spát, takže s ní musím být doma. Což není tak daleko od pravdy, ale to jsem ještě nezmínila, že tam bude dalších 44 lidí. Takže nějak mi tady tenhle jakoby plán prošel s tím, že jsem řekla, že u nás teda spí jako kamarádka a ona ve skutečnosti u nás byla houska. Takže jsem jela jakoby k nám do města, že jsme s kamarádkou nakoupili věci do Albertu, že jsme koupili nějaké džusy, nějaké prostě jídlo, nějaké pití a nesli jsme asi že 3 velké igelitky albertiácké a šli jsme na nádraží vyzvednout Savču s ještě kamarádkou Nelčou, protože ty dojeli speciálně kvůli té housce a domluvili jsme se, že první to budeme k nám jakoby domů nachystat. Takže jsme šli já s kamarádkou s těma 3 totálně těžkýma igelitkama z Albertu. A koho jsme nepotkali, že na ulici? Normálně přímo na ulici šel můj strýc a já s těma taškama, že... Ups. Já jsem se tak zasevla a já, no já kamarádce pomáhám s nákupem, víš, tak vůbec nejsem na žádnou party. Myslím si, že všichni mě totálně hnedka prokoukli, ale dělali, že nic neví, takže dobrý. Nějak mi bylo jasné, že shit. 45 lidí si do baráku pozvat nemůžu. My máme 3pokojový byt, bydlíme v paneláku. Je to prostě neskutečné. Takže jsem musela obepsat ty lidi, s kterýma se až tak moc nebavím, které jsem tam až tak jakoby moc nechtěla, nebo já jsem tam chtěla všechny, ale řekla jsem si, tyhle ty lidi tu primárně chci a tyhle ty lidi, to je mi
spíš jedno. Takže těm jsem musela napsat všem, že ať nechodí, abych nějak prostě snížila ten počet lidí. S tím, že jsem měla nabalovat nějaký 18 lidí, což si říkám, že už je tak v pohodě. No a co? Samozřejmě během večera mi pár lidí napsalo, jo, Dani, nemohla bych se na chvilku stavit, já přinesu prostě pití a dovedu ještě kamaráda, jo, a já jenom. Tak pojďte, no, všichni přijďte. A během toho večera se mi bylo nějak jako divné, že nějaký kamarádi, kvůli kterým jsem tu housku primárně udělala, vy víte, kteří fakt se mě našvali a nemám vás ráda. Ti jak se jako neměli dostavit, tak já jsem začala jako volat a najednou jsem od jednoho kamaráda zjistila, že no, já jsem myslela, že máš tolik lidí, takže nás nepotřebuješ. A já jenom. Cože? Já jsem kvůli němu uspořádala prostě celou housku. Vyloženě kvůli ním, aby jsme si to užili. Oni mi řekli, pozvi nějaké holky, tak já jsem pozvala nějaké holky. Řekli mi, pozvi nějaké kluky, pozvala jsem nějaké kluky. A ta houska byla vyloženě kvůli ním. A oni mi takhle se ani neobtěžovali říct, že nedojdou. Takže hoši, pěkně se si to posrali. Potom mi to nějak nevadilo, protože nedošli tihle 4 kluci, s kterýma měli asi další 2 kluci, takže už jsme měli o 6 kluků míň, jsem počítám dobře. Ale ono se prostě během toho večera začalo nějak jako nabalovat a já jsem je prostě všechny zvala. Ta party byla nějak víceméně v klidu, nikdo tady neblil, nikdo nebyl ožralý, víceméně. Nikdo neudělal fakt nějakou že blbost, kromě pár vylitých věcí na koberec, které jsme v pohodě vyčistili. Bylo to fakt, že v klidu. Mně ani nepřišlo, že jsme prostě dělali nějaký hluk, ale ok, bydlíme v paneláku, taky to byl nápad dělat housku v paneláku, že jo. Ale co mě fakt úplně prostě že zaskočilo, že já jsem si myslela, jak si housku strašně užiju. Jo, bude to u mě doma, bude to úplně v klidu, nebude. Já už před tou houskou jsem uklidila všechny věci, poschovávala jsem si, že foťáky, drahé věci, prostě všecko, aby se tady nic nerozbilo. Protože kdyby mamce někdo že ulomil hlavu jejího oblíbeného, že andělíčka, co máme na poličce, tak by mě asi zničila. Takže jsme všecko poschovávali a začala ta houska, která probíhala dle mého názoru fakt v klidu, až na to, že jsem furt běhala z balkonu do obyváku, z obyváku do pokoje, z tady do kuchyně a kontrolovala ty lidi, si náhodou nemluví moc nahlas. A bylo to fakt v klidu, na to, že nás tady bylo asi 27, tak si myslím, že bylo fakt v pohodě. Ale samozřejmě, jak na zavolanou, odbyla, že 10. hodina a sousedí. Prostě ani bych se nedívala, kdyby bylo, že 22.01, a už někdo prostě, že klepal. Já doufám, že na tohle video se prostě budu dívat, že lidi z našeho baráku. Ale prostě strašně, strašně jsem se tomu smála. Protože tady v tomhle baráku se nikdy nic nedělo. Tady nikdy nikdo housku nedělal. Ani já, ani nikdo jiný. Vždycky tady, že klid, furt tady ticho. A jednou za těch 15 let, co já žiju, si pozvu lidi. Dobře, bylo jich hodně. Ale já si pozvu, že lidi a už to všichni řeší. A už se o tom normálně, že roznáší drby po sídlišti a všichni to řeší. Já jsem byla normálně v obyváku, něco jsem řešila a došel za mnou někdo a říká, hele, Kuba řeší něco u dveří s tým sousedem. A já úplně, what, jaký Kuba, kde je Kuba? Potom mi došlo, že je to prostě jeden kamarád, který na té housce byl taky a celý večer jsem ho skoro neviděla. A zjistila jsem, že řeší něco s mým sousedem, tak jsem došla k těm dveřím a říkám, jes něco a on. No, jako byl bych rád, kdyby se tady stišili, říkám, no tak jako OK, mohli bychom to stišit, ano, chápu, že někdo asi chce spát. Ale co mě že zaskočilo, bylo, no, jako neustále z balkonu prostě lítají plechovky od piva a já úplně. Plechovky od piva? Plechovky od piva. My jsme doma neměli ani jedno plechovkové pivo. My jsme doma neměli ještě pivo vůbec. My jsme doma neměli ani plechovky. Tak si říkám, že plechovky? What? Jaké plechovky lítají z baráku? Prostě nepochopila jsem absolutně. Když se týpek řekl, že celou noc lítají plechovky, tak já jenom. Plechovky. Schválně jsem řekla kamarádce, ať se jdeme podívat, že při ten barák, jestli tam nějaká plechovka je. Byla tam jedna plechovka, někde tam úplně že zahozená v keři a byl to Tiger, nebo prostě nějaký energeťák. A ani nevím, jestli byl od nás, pochybuju. Teď, aby se nějak nepobouřili. Já chápu, že ti lidi třeba chtěli spát, že jsme je rušili. Ale proč prostě nemůžu říct, děcka, mluvíte fakt moc nahlas, nesete na tom balkóně, děláte hluk. Proč musí vymyslet něco jako co ono se létají plechovky? Prostě já vím, že nelétají, kámo. Fakt mě to strašně pobavilo, že prostě ti sousedi musí udělat zbytečně takové vyhrocené drama. Takže jsem fakt asi 14 lidí vyhodila s tím, že ten zbytek tu jako prostě zůstal. Nějak jsem tak obešla prostě ten byt a teď se podívám tak na lampu a lampa že nesvítí a já úplně. Aha, takže jsem začala přes celý byt nadávat, že kdo mi rozbil lampu, že prostě naše mě úplně zničí, protože ta lampa nesvítila, takže už jsem měla deprese z toho, že jsme rozbili lampu. Pak jsem si všimla, že máme normálně rozbitý lustr.
že prostě lustr nesvítí. Takže to mě hoši museli ujišťovat, že je to jenom prasklá žárovka, že si zajdu do Elektra, koupím si novou žárovku a všechno bude v pohodě. Takže to mě tak nějak jako uklidnilo, ale furt jsem si říkala, hele, už bychom to měli rozpustit. Takže kolem asi 3 ráno už jsem ty lidi vyprovodila z domu s tím, že asi 17 tady spalo. Což bylo v pohodě, byl tady bordel jako nehorázný. Všude něco povylívané, celý stůl ulepený, všechny stoly politá židle, hnus. Já nerada umývám ani nádobí, že po sobě, natož po někom jiném. Takže to byla fakt pro mě pecička. Takže druhý den ráno jsme se zbudili a já si takhle žijím v posteli, vstávám si a teď před barákem normálně slyším, že sousedky jak mě zase pomlouvají a říkají, že princezna si pozvala hosty a já jenom... Já vím, že jsem princezna, ale nemusíte to říkat i vy. Ale zase jsem tam slyšela, celou noc lítaly plechovky z okna a já jenom, plechovky. Jo, už jsem byla úplně že připravena na to, až moji rodiče dojdou se dovolené a sousedi za něma hnedka utíkají a celou noc lítaly plechovky z okna a já jenom, bitch. My jsme tu plechovky ani neměli. Mám už asi tak super kamarádky, že mi to pomohli uklidit, pomohli mi utřít práh, pomohli mi to všechno poutírat, vyhodit. Dnes jsme fakt strašně moc pytlů, takže tu halusku jsem nějak už jako rozpustila. A následující 2 dny se tady uklízelo. Já jsem doufala nějak, že to úplně jako skvěle pouklízím, že to prostě rodiče nepoznají, protože vím, že dřív, když jsem si pozvala nějaké lidi, takže jim strašně vadilo, že tady někdo byl, když oni nebyli doma, že on vždycky něco ohlásit, když k nám někdo jde. A říkala jsem se, že by jim určitě vadilo, kdybych si pozvala tolik lidí. Takže jsem si říkala, že to rozhodně nesmí zjistit, že to prostě utajím a bude to úplně v klidu. Takže jsem dojela zpátky k babičce, říkám. Všechno v pohodě, babi, doma je pouklízené, byla jsem tam jenom já s kamarádkou. Pochybuju, že mi to někdo věřil. Normálně jsem musela zajistit ty žárovky, takže jsem si vymontovala ty žárovky. A jdu do Elektra a říkám, dobrý den, já bych chtěla žárovky, nám praskla lampa, tak já bych, tady jako žárovka v lampě, tak jestli byste mi mohla dát ty žárovky. Takže jsem koupila žárovky, namontovala jsem to, fakt jsem všecko poutírala a doufala jsem, že si toho nikdo nevšimne. A bylo to celkem úspěšné, fakt jsem jako se ty dny deptala, že na to nějak prostě někdo dojde a buďme upřímní, vždycky se na něco dojde. Takže už jsem si tak usínala. Rodiče byli doma, já si spinkám, měla jsem, že skvělé rande, ležím si v posteli, říkám si, yes, všechno se krásně vyvedlo, naši nezjistili, měla jsem úspěšné rande, naši nezjistili o housce, říkám si, jo, a teď? Mamka otevřela dveře a drží v ruce, že tričko. Deniso, můžeš mi vysvětlit, či je to tričko? A já oba v tom polospánku, what, jdi spát, ne, úplně se mi prostě vyfakovala. Promiň, mami. A úplně jsem dělala, že nevím, protože mi bylo jasné, že je to kamarádčné tričko. Myslím si, že moji rodiče si nemysleli, že je to kamarádky, ale že je to nějakého mého nabíječe, kterého nemám. Potom jsem se ráno probudila a říkám si, zdálo se mi to, nebo to bylo jako realita, jako fakt na to přišli. A najednou došla fakt mamka zase s tím tričkem a řečí, je to tričko, tak říkám jako no, kamarádky. A všimli si povylívaných věcí na balkóně, schovaných pár flašek, vypitých pár flašek a tak jsem se nějak musela přiznat a říkám, že jsem se fakt šíleně bála, že už mě nikdy nikam nikdo nepustí, že budu mít doživotní zaracha a že jsem skončila. Ale naštěstí to naši vzali v pohodě, za což vás miluju, mý rodiče, fakt vás miluju, že se to nějak nepohrotili. Ale jenom řekli, OK, první domácí mejdan máš za sebou, řekli mi jejich zážitky, že jsme zase zjistili, že jsem po taťkovi, který party dělal pořád a mamka je slušnička, která nikdy nic neudělala. Takže jsme se zase dostali k tomu, do jaké části rodiny já patřím. A tak jak jsme si o tom pokecali a bylo to fakt fajn, což jsem ráda, že moji rodiče to vzali takhle a ne jako, že nikdy už tady nic neuspořádám. Což mě přivádí k tomu, že už tady nikdy nic neuspořádám, protože vám říkám, pokud chcete housku, tak se k někomu že přiserte, protože když děláte housku doma, to je takový stres, to je to, co jsem vám tím videem chtěla říct, prostě podělit se o pár svých zážitků, že lepší je jít fakt ven někam na party nebo k nějakému kamarádovi, ale rozhodně nedělejte housku doma. Pokud máte velký barák a vašim rodičům to nevadí, že se tady asi něco porozbíjí a vy se nějak jako v chillu, tak OK, ale pokud bydlíte v paneláku s drama queen sousedama, tak to radši neskoušejte. Protože za prvé to bylo pro mě hrozně stresující, bála jsem se, že něco rozbijou, furt jsem to prostě musela obíhat, aby se stišili. Fakt, houska v paneláku, not a good idea. Takže to je asi to, co jsem vám chtěla říct. Vy mi určitě do komentářů napište, pokud se u vás na housce stalo něco fakt že šíleného, protože to mě zajímá. U mě se nic jako nestalo, nikdo se s nikým nevyspal, nikdo tu neotěhotněl, nikdo tu neporodil, nikdo tu nerozbil televizi.
takže to je v pohodě, ale vy mi do komentářů napište, pokud máte nějaký takovýhle úplně šílený zážitek z nějaké vaší house. Takže doufám, že se vám tohoto video líbilo, určitě se uvidím příště, třeba u nějakého dalšího storytimeu, třeba o nějakém chlapci a mějte se krásně, mám vás ráda, ahoj!